co to bylo? 3měsíční rozpočet na kolech a 40 kilo zmrdečka za volantem. Já budu v televizi. Jo, no. Jak tě zatýkají, vole. Co se teďka bude dít? No nic, teď prostě jdeme na pivo. Sama jste to řekla, je tu víc kokotů, než na expozici vibračních vagín. Ale já jsem obyčejný vandrák, co nic moc nemám.